Guess who's back, dámy a pánové. Nazdar, já vás zdravím u dalšího videa na kanále Lildog.cz, protože já jsem Lildog.cz a podívejte se, na čem sedím. Sedím tady na tomhle lehkým, malým bastardovi. Vzal jsem EXCčko a jsme tady s dalším teda videem po nějaký trošku delší odmlce, trošku jsem měl nějak napilno, tohle, tamhle, to víte co, je potřeba se tím editem těch videí a tím natáčením pořádně nepřehltit, i když mi samozřejmě píšete, jak byste potřebovali video každý den a nejlíp hodinu a půl dlouhý, ne, hoši, ne, takhle to nefunguje. Takže já jsem zpátky po nějaký delší době, dneska si tady trošku, takhle jsem úplně někde mimo cesty v lese, hledám si tady nějaký cesty, nějaký jakoby těžší terény, kameny, nějaký lehký stromy, prostě a takhle snažím se jezdit mimo cesty, takže dneska to bude krátký takovýhle videjko z EXCčka a už mi zase tuhnou ruce, dlouho jsem na tom nesedil, vlastně jsem dlouho na motorce nesedil, jediný co, tak jsem teďka občas jel na Harley někam do práce nebo takhle, jinak jsem na motorky vůbec teď neměl čas, každopádně, ale dneska jsem vyjel takhle v podvečer okolo 5. hodiny, tak jsem si řekl, hoši, vemu tu kameru a natočím to. Každopádně, co tady chci zmínit, já natáčím na DJI Action 4 a mám na prodej 3 kamery, GoPro Hero 8 Black, pak mám 360 One Air, Insta 360 a pak mám DJI Pocket 2, to je taková, to je ten stabilizátor tam má, tak se, když tak mi napište, jestli byste měli o něco zájem, mám to za super ceny, abych se toho rychle zbavil. Každopádně, my jdeme jezdit, přátelé, já jsem Lildog a jdeme, kurva, na to. No a samozřejmě nezapomeň na palečky nahoru nebo dolů a samozřejmě taky nezapomeň odebírat ten kanál a sledovat mě na mém Instagramu Lildog.cz. Dámy a páni, teď už doopravdy jdeme na to. Takže hoši, oblíkáme to tady, jinak nebude to dneska žádná pila, budou to spíš takovýhle nějaký úplně základní blbosti techniky jízdy na této motorce, na který vlastně jsem zjistil, že vůbec neumím jezdit, hoši, vole, tak to natočíme, vole, ten cvajták, ten. Tak, trošku špičatý šutříky tady. Jinak jsem tady trošku u nějaký cesty, tak tady nechci dlouho dělat bordel. Akorát si tady potřebuju trošku s tím balancem vyhrát. Takhle si tady popojíždět přes ty kameny. Takhle pěkně, jak mě málem podřízla ta větev. Samozřejmě potřebuju toho zkusit stát co nejvíc. Jo, tady je těch kamení. Tady je toho kamení. Tak tady máme docela, nechci říct, úplně prudkej sjezd, ale znáte to? Znáte to? Tak. Tomu to tady potom svahu jako zpátky. Nějaký stromeček, jasně. Jdu furt na jedničku, radši bych tam měl dvojku teda. Tady jsem se docela zapikoškoval. Zase se musím snažit, aby mi ten motor, vole, brčel trošku konstantně. Aby to tady nedělalo, vole, Tak. To pojďme takhle pustit lehouce dolů. Tohle je docela prudký. Stromeček maličký. Jasně. Tak, super. No, a to není prdel, jako já tady chvíli na tom stojím. A už mě bolí nohy, ruce, takhle pomalu se tady, vole, popojíždět. Potřebuji chytat ten balanc a práci s tou spojkou, vole, hlavně. Pojďme tady zpátky zkusit nahoru. Dobře, jsem tady. Si to tady pošolíchám. Jasně. Jejda. To myslím, že tohle mi momentálně, tenhle trénink mi dá nejvíc. Jezdit mimo cesty a prostě zkoušet
se dostává do těch krizových situacích, ale ne v žádných, ne na žádných stěnách, prostě musí to být nějaká normální mírný kopeček, ne nic velkýho, tamhle jsme byli, takže to se jako úplně dá. OK, tak jedeme zkusit najít další spotek. Tak hele, tu jdem tudy, tady je sice cesta, ale budou tady nějaký překážečky. Super, tyhle, co tam, nezabiju se. Dobře. Musím se naučit pracovat i s tou spojkou, abych uměl liftnout. Hele. Dobře, to je dobrý tohle. To bylo super. Hezky, hezky. Hezky si zapružit s tou motorkou. Umět z místa v podstatě nadzvednout to přední kolo a přejet ten stromeček. Jenomže tady párkrát to udělám a tak mi stuhnou ty ruce, hoši, na té spojce. Tady to je moc vysoký na mě ještě. Tak. Taky docela prudký tady. Kozínek. Uhu. No, tak jsem zase kousek popojel. Vydávám se tady zase mimo cesty. Píč, on mi urve hlavu tady. No a tady přesto už se teďka nerozjedu, ty vole. Dobře. Tak pojďme tady zase trošku na fízu si dát v tomhle terénu mezi sromama, balanc, kameny. Tady si to dám takhle tady dolů. Já po hodindu. Vždycky to pustíme. Otočím to a zkusím to zpátky nahoru. Pičo. Občas ty šutry, jak já vím, že to nevypadá, ale z mýho pohledu ze zhora, z té motorky, ty šutry jsou docela velký. Balanc, stojím. Tady strom, hezky. Hezky, tohle není úplně tolik prudký, ale zároveň nejedu prostě po rovině. Se nevím na té kameře, jak moc to vidíte, ale je to taky příjemný pro mě na naučení. Tak, super. Ještě si to dáme jednou jinudy. Tohle jezdím všechno teda na jedničku. Bylo by dobrý, kdybych uměl asi to všechno dávat na dvojku. Kor ten výjezd, ale jak jedu z místa, nejsem rozjetej, tak ještě bych to na tu dvojku bych se tam zase vytrápil, protože úplně neumím přidat plyn do toho kopce. Tak. No tady ten strom si dám. Jsem si šláp. Trošku odkopu. Jajajaj. Píčeť se mi zahákla bota ve stupačce a nemohl jsem jí sundat tu pravou nohu. Hele, další strom. Dobře. Není to nic velkýho, vím, ale na ten grif
na to naučení se toho pohybu, to akorát. V podstatě dotknout se předním kolem a nakopnout si to a zadní kolo už tam jde celkem samo. Samozřejmě záleží, jak hluboký, teda jak vysoký to je. Ale podívej se, to tady máme. Tady jedeme teďka relativně dobrýho kopce dolů. Tak to tady budu zkusím dát pak nahoru. Tady úplně zmizly kameny už. Co tady je, nějaký trail? Nějaká cesta, vole. Tak. Jasně. Super, super. Tady jsou nějaký traily, vole. Tady někdo jezdil na kole, podle mě. Jako cesta. Žádná drážka tady není. Tak si ji tady jakože uděláme. Ty pičo. Mám ho! Ty vole, trošku větší rychlost. To už bylo docela vysoký, z toho jsem měl trošku vítr. OK. Nejsem, vole, Adam Riemann, abych tady přeskakoval 4-metrový stromy, vole. Myslím šířku kmene, vole. Podívejte se na kanál A Riemann Motology. Moc vysoký, ty vole, mám vytuhlý ruce, vole. A tady to zkusíme dát nahoru teď. Yes, jsem tady. Ty pičo. Dává mi to hoši zabrat jako debil. Tak hoši, můžu úplně s klidnou hlavou říct, že tohle jenom je totálně místo posilovny. Místo kardia, místo rukou, zápěstí, ty vole, nohy jaký masakr. A tamhle je cestička s nějakým stromem, tak tam zkusíme jet. Jinak teď se fakt pohybuju všude, kde jsem ještě nejezdil. Když jsem poprvý. Tak co? Dáme to. Yes, ty vole, yes. Jako začínám tam ten grip dostávat, musím říct. Necítím se v tom, jak haluzák už. Máme další překážky. Podívej se, necítím se jak haluzák a najednou boom. Pozdě málo plynu, víc mi to koplo a ležím. Já doufám, že ta brzda není vohla. Teďka tamhle ta do prdele, vole. Tak pojď. Pojď, brášku, stávej, vole. Ty piče, ten erku bych tady nechtěl zvedat. Tak, páčka šla do měkkýho naštěstí. Takže vohla není. Hezky jsem z toho vystoupil. Naštěstí bezpečně. To víš, vole. Ty buzerante, vole. Teď bych se nejradši otočil a dal tě znova. Ale trošku mě koplo, a prý jsem jel pomalu. A koplo mě nějaký šejdrem ten strom. Najdem si jiný prostě, vole, uši. Tam je to hodně hustý, tam nechci jet, jako jel bych, ale abych se tam nezamrdal. Skoro nevidím. Krz ten lesík. Tak co tady, ty buzíku jeden? Tak pojď, vole, tak pojď. Sorry, to vás muselo bolet do uší asi teď. Tady další. Oh.
Byly dokonce asi dva nebo tři na sobě, vole. Prostě furt ta mašina se mnou dost jakože cvičí. Ale to prostě tak bude nějakou dobu asi. Ale to je základ se vysrat na nějaký cesty a jezdit si po svým prostě. Kudy potřebuju, vole. Přesně takhle, vole. Ve stoje. Přes nějaký pařez. Tak, super. Krásný, krásný. Tak, spíš tady jedu. Tak, co je tady za buzíka? Jo, ty vole, to bylo hoši, fakt byl vysoký už. Trošku teda jsem měl na mále, si myslím. Trošku jsem měl na mále, ale dal jsem si ho. Ještě víc musím to přední kolo tam přizvednout. Je, tamhle jsou srnečky. Vidím běžet, tady je plaším trošku. Holky. Tak hele. My máme takovýhle hřebínek. Hezky. Se na balans trošku něco. Tak. No. Bylo nic extra velkýho. Ale dobrý. Tady hlavně, ať se nezapíchnu. Balans, balans, tady to samý, nezapíchnout. Jsem na nějaký cestě. Wow. Krása, krása, no a tak co tady teďka dělám? Kam jsem to vjel? Ok, jak se s tím tady budu muset ale poradit, když jsem sem vjel, vole hoši. I like it. Jo, nějaký potůček. No a rovnou. Tady je nějaká drážka, ty vole. Už mě to tahá za ruce, ta svině, vole. Už nedokážu, vole, zareagovat na tu spojku, na ten plyn, vole. Pravda, jsem tomu ještě dneska nepřidal plyn, tak tady na té rovině trošku otevřu. Ty vole, mám tuhý ty ruce, hoši, jak debílek. Jak debílek, už je to na čase, to po té hodině a něco. Táhnu zpátky domů, vole. Tak ale tamhle vzadu v lese vidím něco zajímavého. Tak se tam jedeme podívat, jestli to je něco zajímavého, nebo je to nějaký shit, vole. Přes překážky ke hvězdám, hoši, jak se říká. Takže tady si teďka pohrajeme s těma překážkama. Trochu. Balanc. Jo, ne, tak já myslím, že to je nějaký jakoby trošku prudší výjezd. A ono to nic, protože asi extra prudkýho nebude. A zkusím tady tu jenom. Jsem tady, tak zas tak. Já už neudržím tu spojku, hoši, normálně s máčkou. Jedním prstem, vole. Už normálně mě přetlačí ta spojka, vole. Fuck. Takže to zas tak. Jakože mírný nebylo. Bylo to docela nakonec prudký nahoru. Tak, už jsme na cestě zpátky. A já si tady hledám
tak nějak trošku obtížnější trasu, než jet po cestě. Zkouším to tady projet prostě klasicky mimo tady vyznačený cesty v rámci tréninku. Tak doufám, že se mi to povede a někde nezahučím a nestratím se a nebudu tady volat helikoptéru, ať pro mě přijede. Hlavně doufám, že tady na mě nevyběhne nějaký medvědín. Co tam mám, za dva nebo za jedna? Za jedna. Tamhle je hodně popadaných stromů. Jejda, tady už se prcáme někde. Tady už se někde prcáme, vole. Tady se podřežu, vole, o tyhle ostrý, zasraný větve, vole. Musím jet tudy dolů. Ta obřízka spadla. Dobře. Hezky. No ale vždycky na nějakou cestu jakoby potřebuju vyjet, protože nemám tady žádnou buzolu, vole, sebou. A hele, tamhle cestička. Nemám tady žádnou buzolu, takže potřebuju se vždycky dostat na nějakou cestu, víš to, bráško. Na pána. Vole, příští týden už budu moct jet Erzberg, vole. Vole, tady byl nějaký trail, čum, tady je nějaký dropíček, jakože. Tak, teď se tady odsaď jenom vyprcnout. A nepodříznout se. Fakt dobrý. Žiju! On žije! Bem. Jakože je škoda, že když jsem točil video se Zuzim, když jsme byli jezdit, tak já prostě poblíž tady kolem mýho baráku nejsem schopný najít nějaký jakoby lepší výjezdy, dejme tomu, nebo nějaký prudší výjezdy. To jsme jezdili u něj tam, ale na druhou stranu možná jsem trošku připosranej, protože když takhle jedu sám, tak se mi nechce úplně do nějakých věcí, kde bych se mohl nějak zastakovat, zaebat prostě, kde bych mohl, jako, kde by mohl přijít nějaký lehký problémek. Tady vyspojkuju. Den. Tady jsou v barvách KTM, jasně, dobrý den. Dobrý den. Jo, takže spíš takhle, když jdu sám, tak si hledám nějaký tyhle ty techničtější úseky. Takhle na ten trénink té rovnováhy, v podstatě i na trénink jako rukou a všeho, je to pro mě lepší, než se tady vozit rovně a dávat tady plnej na těchto rovných cestách, tak prostě si hledat trošku tady ten složitější terén a jako cítím, spotím se u toho, samozřejmě to není jak ze Zuzim, že bych se dostal tady na 180 tepovku na 50 minut v kuse, ale to je taky o tom, že nejezdím nic, kde bych hodně padal, kde bych musel furt zvedat motorku. Prostě vybírám si nějaký úseky, který mi něco jakoby dají, ale zároveň by se nemělo nic prostě posrat u toho, no. Takže, ale snad něco objevím. Samozřejmě kluci mi řeknou, no tu drážku si tam musíš udělat sám někde, kde si najdeš. Ale to je další věc prostě, no. Jako dělat si ty drážky sám na nějakých, vole, stěnách, vole, na to úplně nemám jako koule zatím, no. Ale ono se něco povede najít určitě, když tady budu takhle kroužit někde kolem. A doufám, že něco jako vychytám, nebo mi i třeba Zuzi do budoucna pomůže tady někde u mě něco jako vyjezdit. Uvidíme, no, prostě. Bahínečko. Uvidíme, ale jako v podstatě, i když si tady jezdím takhle mimo nějaký ty cestičky, tak určitě je to něco, co potřebuju. Něco, co mě na té motorce naučí prostě stát, přidávat ten plyn, spojkovat a tak dále. No a další věc je ta, že když bych nějaký tenhle spot našel, i když něco jsem třeba tak trochu objevil, ale
prostě je blbý samozřejmě, když si pak kouknu na mapu a vzdušnou čarou prostě 100 metrů vedle mě jsou baráky, chatky a takhle, tak jako tam je blbý přijet a hodinu tam dělat bordel, prostě samozřejmě, to je akorát tak, vole, opruser, což opruser ani tak nejde, spíš ani něco takového nechci dělat, nechci srát ty lidi, kdyby mě někdo, kdybych seděl na zahradě a kolem baráku mi prostě, vole, hodinu, dvě hodiny v kuse prostě jezdil dokola frajer, jako na tomhle, tak bych taky asi z toho úplně nebyl nadšenej, ty vole, no. Takže tak, boys. No a máme tady už závěr, vole. Takže hoši, vole, já už jsem doma. Ty vole, ruce mám, vole, zase tvrdý jak podubák, vole. Každopádně, ale díky moc všem, co jste dokoukali, až jsem tohleto video, bylo to super. Musím takhle chodit jezdit aspoň jednou, dvakrát za týden, abych prostě se fakt naučil s tou motorkou trošku fungovat, abych se s ní trošku dokázal, abych s ní dokázal prostě pořádně komunikovat, ty vole, víš co, kámo. Každopádně, jsou nějaký zoomy z papežství. Co se týká dalších nějakých videí, nějakého kontentu, tak určitě v půlce září jedu do Albánie v rámci Adventure Challenge. Jsou tam, myslím, že nějaký dvě volné místa. Kdo byste chtěl, tak mi napište. Je to za 39 tisíc plus letenka. Je jediný, co... Papi, ne, přestaň. To je blázen. Dobře, baby, no, sežer ho. Hoši, je to 39 tisíc na nějakých 6 dní. Akorát plus letenka teda, a tam si platíš jakože palivo a sem tam nějaký jídlo nebo něco. A jinak je v tom odvoz motorek tam i zpátky a tam je to natrasovaný nějakých okolo 150 km jenom offroad denně. Je tam vymyšlený program vládě a ten to má prostě vychytaný. Takže mi napište, kdybyste někdo měl zájem, je to 14 až 20 až 21 září, myslím. Upřesně vám to ještě tak ve zprávě. Takže kdo by měl zájem, kdo byste chtěl, tak myslím, že tam máme nějaký dvě nebo tři místa ještě volný. Svezete se jak se mnou, tak s dalšíma klukama a uděláme si tam prostě pěknou pohodu. Užijeme si to, potočíme nějaký video dobrý a bude to nějaký libový content. No a jinak teda ještě něco v plánu mám, no snad začnu zase trošku házet videa, trošku to bude zase nějakým způsobem aktivnější. Yep. OK, dámy a páni, díky mu, že jste sledovali, až jsem dokonce, nezapomeň dávat like, nezapomeň mi dávat odběr a nezapomeň mě sledovat na mém Instagramu lildog.cz, kde máš ten content trošku třeba zajímavější než tady, nebo zajímavější trošku jiný a třeba na denní bázi. Tak jo, to je všechno, já jsem Lildog, mějte se fajn, dávejte na sebe pozor a čus.